Takže já vás zdravím při pondělku. Dívejte za mnou tu krásu. Pondělí zase fouká škaredě, tak doufám, že mě uslyšíte. Ale už mám něco, myslím, 11 tisíc nebo 12 tisíc kroků, tak toto jenom obejdu a v práci byl dneska těžký, tak si uklidňuju nervy a trochu se dávám dokupy, nabírám energii, svítí sluníčko, na tom sluníčku je fajn, krásně dohřeje, ale kdyby nebyl ten blbý větr. Vidíte tu nádheru tady za mnou? Krásné. Takže vás zdravím při čtvrtku. Šla jsem tady k Vinohradskou ulicou z práce. Taky nadělávám kroky a pak vám řeknu plány, co budu dělat ty 4 dny a tímto chci vám jenom říct, že vás zdravím. Dnes jsem byla překvapena. Marie dneska dělala lívanečky si na oběd, tak mě nechala i na večeru. Ale ještě ji nechám. Já s ním dva si to pocukruju. A ještě v mražáku máme mražené lesní plody a máme v mražáku marmeládu, mražáku, ale v ledničce marmeládu, tak uvidím, co si k tomu dám. A no a dneska vlastně mám už nachozené 22 tisíc kroků, skoro 18 kilometrů. Tak dneska jsem to zvýšila, tak jsem na sebe pyšná, že to jde tak krásně. Myslím, přes 800 kilojoulů mám spálených. Každý den, jak teďka chodím, tak jsem zvědavá, jestli do léta obleču sukni. Ale já si myslím, že jo. To je právě z Kauflandu ta lesní směs. Já jsem to měla nachystané na buchtu, ale Marie to otevřela, tak si Kauflandu na buchtu koupím nové. Vidíte, že je tam angreš, borůvky, černý rybí, smaliny. A tak si to na ty lívaničky dala, říkala, že to dobré. Tady tuto zeleninu můžete dávat aj do kaší. A začnu ráno aj ovocné kaše jíst. A až bude třeba nějaké ovoce a nebudu v euforii s chleba. Hodně jím pečiva a pak jsou strašně celý den unavená a to je špatně. Já zkusím večer aj saláty nebo něco. Teďka až bude sezóna zeleniny, tak už začnu aj do jídelníčku přidávat zeleninu. Takže já vás zdravím, já jsem vám říkala, že se dneska ozvu. Řeknu vám plány na zítřek. Zítra budu dělat zapekané těstoviny. Na 2 dny budu uklízet a půjdu na velkou procházku, půjdu se podívat na ten rochus, tak bych vám to tam chtěla ukázat, tam je to krásné a chtěla bych potom ještě na nějaký menší nákup a chtěla jsem ještě říct, že mám tam už tašku na spotřebováno, tak jak budu mít prostor a chviličku, tak to spotřebováno vám natočím. Mám teďka roztočený vlog, takže ten vlog do neděle bude, protože vám taky do toho ještě musím něco natočit, takže budete mít se na co koukat a nelením a točím. A
Jenom jsem zjistila to, že když chodím veliké trase, že člověk vypne mozek a je takový šťastnější, furt si říká, musíš, ještě víc. Včerejšky jsem nachodila 19 tisíc kroků, včera jsem nachodila 20 tisíc kroků a dneska jsem nachodila skoro 22 tisíc kroků. Tak jsou ráda, já to vlastně 14 tisíc kilometrů, včera 15 tisíc kilometrů a dneska už skoro 18 kilometrů. Tak to krásně jde, ani jsem vždycky jako to jde do té, jako do těch 10 tisíce to táhne, ale jakmile přeskočíte těch 10 tisíc, tak už to jde. A já tady obcházím východ, tady všude možně chodím a říkám musím. Tak jsou ráda, že to tak prostě jde, vypnu hlavu a jako nemyslím na nic a prostě jsou šťastnější a jak tady tato výzva skončí, tak budu chodit dál, protože vidím, jako, že mi to dělá dobře. Tady tenhle krém je luxus. Tak krásně voní. Tento krém je z Avonu. Today, Tomorrow, Always. A je to krém na ruky podle tady tohoto parfému. To je taková božská vůně. Já si to vždycky dávám na noc. Ono se to krásně vpije. Nemáte potom moc masné ruky. A vlastně můžete hned čahat na mobil, na počítač. A mně se ještě líbí, tady, že to má takovou luxusní krabičku. A líbí se mně, že to má takový luxusní vršek. Ale je to nádhera, vidíte, že je to Avon, vůbec netuším, kolik to v katalogu stojí, protože jsem to dostala, ale jako dárek někomu byste udělali radost. Tady vidím, že je 30 ml a že to není testované na zvířatech, to je pro mě plus. A tak až budete mít při sobě nějakou Avon Lady, objednávejte, luxusně to voní. Voní to ještě ráno, na druhý den ten krém na rukách cítím. Tak jo, to je ode mě pro vás tip, kdo má rád Avon. A i taková blbůstka, prostě potěší. Teďka mám z Avonu objednaný krém na nohy, levandulový, sklidňující. Tak teďka jako je to v tomto dubnovém katalogu, tak si je to budu na levandulový sklidňující krém si budu mazat na večer po koupeli. Ať mají nohy taky nějakou péči. A tady tento krém. Kdo ho vyzkoušel, dá mě za pravdu, že to krásně voní. Kdo ještě neskoušel, vyzkoušejte. Já vás vítám netradičně v koupelni. Dneska máme čtvrtek, máme volničku. Spala jsem do 9. hodiny, takže jsem dobře vyspaná. Ukážu vám, co teď používám ve sprše a co mě teď dochází. Všechny tady používám tady tuhle Rexonu. A je výborná. Krásný voní po orchidejí. Ale jestli vám ukážu, nešťastné je tady tohle veliké kolečko. Prostě vám to dává sprcháčů moc a když se nehlídáte, tak máte na hůze a strašně rychle to ubývá, ale strašně krásně to voní. Věci od Rexony, jak deodoranty, tak kuličky pod paže,
jsou nejlepší. A už ní dochází tady ta Isana a ve spotřebovánu vám řeknu víc. Tak jo, toto je moje kosmetické okénko. Na vrchu jsou šampóny. To už taky spotřebovávám, tak všechno uvidíte ve spotřebovánu. Takže dneska už je vaření v plném proudu. Tady mám cibulku se sádlem, tady mám nachystanou na polévku, cibulu, petržel, česnek a mrkvu. Koupila jsem uzené kosti, až dám hodně masíčka, tak to vyvařuju. A tady už dělám vlastně na vodu na těstoviny, budou zapékačky, tak to šoupnu do trouby za chviličku. Tedy už to pomaličky začnu opékat, až budu vědět, že mám měkunké maso a tady přidám ještě brambory a uvidím, jaké to bude, pak to ještě ochutím. Kdybyste cítili krásnou vůni toho uzeného masa, to se nevyrovná. V Kauflandu kupuju takové těstoviny, jsou to ty fleky, ale už zdražili na 22,90, tak to kupuju, když jsou akci. Ty to mají půl kila, ale v Hypernově kupuju za 18 korun 400 gramů. Takže z té jedné velké kosti už mám polévku a už mám hrnci základ do těstovin, krásně to voní a zůstalo mě jenom pár kostiček. Pečlivě jsem to obrala, tak kostičky vyhodím a mám z toho prostě oběd na dva dny. Jedna ta veliká kost mě stála 25 Kč, tak jsem vzala dvě a jednu mám ražáku. A to se hodí, když vidíte, že je tam na tom tolik masa. Sice to uvaříte, sice se s tím hrajete, ale udělá vám to aspoň dobrý oběd. Takže můj obídek. Já mám ráda vždycky tady tohle upečené. Masíčko je v tom výborné. Dala jsem si k tomu ještě i okurku. Kupuju okurky z Kauflandu. A výborné. Právě kupuju tady tyhle. A vidíte, že je tam vlastně jak cibulka, tak mrkvička. Kupuju vlastně, když jsou na akci. Toto byla nějaká akce z XL. A já vlastně to jím sama, Máňa málo kdy. A hodí se to ke všemu. Já mě tady tato sklenka vydrží tak dva měsíce. A dneska u nás obchodě měli tady tyto smetanové, já nevím, jogurty, maxíky za dobrou cenu, tak jsem vzala jeden pro sebe a jeden pro Máňu. Vidíte, že je to Enapo značka. Tady táto veverka, nebo co to je, a tak vyzkouším. Byli na akci za 6 korun, protože to má do dneška, datum, ale já to dneska ještě na svačinu s ním, tak mě to nevadí. Ještě jsem se teďka dívala, tak ty jogurty jsou, aby někdo neřekl, že jim nějaké prošle nebo něco, tak ty jogurty jsou do 10.4. Takže je to až do pondělka, ale u nás je to s ním, Marie si taky dá, Marie to má taky ráda, tak jeden pro mě, jeden pro ňu na svačinu. No a tak. Tak tady tohle je něco úžasného. Tady máte napočení kola v Hradišti a když tam hodíte peníze, několik minut je zdarma a pak tam zadáte aplikaci a jedete.
Takže já teďka jdu z Kauflandu, no za Kauflandem máme Rossmann a teď jsem tam něco málo vám natočila, ano malinka to, že furt za mnou stala baba, tak to nešlo. A teď jsem zkoušela ve výprodejovém stojánku, tam měli, jestli někdo víte, tu je ten parfém, ten sun, Jim Chilsu nebo tak nějak, já vám dám potom doma fotečku. Tyjo, asi si to stříkla, to tak silně krásný voní, já tam cítím kokos, tak kdybyste si je natřili tělovým mlékem. Ještě, to je, já jsem zkoušela to jejich klasiku a to mě smrdilo jako mydlo, když si s kamarádkou v parfumerce zdravím a tady to tak krásně voní. Podívám se, kolik to stojí na Notinu, a když bych si to na léto objednala. A zkoušela jsem tam ještě parfém, nějakou novinku Hugo. Hugo Boss, nebo takovou prostě, nebo Hugo Banán, nebo tak nějak. A tak taky krásně, tak svěžiletně vonila, mají na parfémách novinky a určitě až půjdeme s kámoškou Mončou, tak všechno spolu očucháme, třeba jí to nebude vonit, ale mě to voní, všechno jsem se tam dívala, protože tam mají na tu maruščinu, nebo na tu maruščinu jablíčko, 40% slevy, to je takové to zelené, to je vlastně dekády nebo tak nějak, já vám dám zase fotečku, já to neumím vyslovovat, tak by stovka, ta veliká, vyšla jenom na 566 korun, tak uvidím, jestli to koupím nebo to nekoupím, ale když to je teďka v takové akci, tak už nemá, tak by to měla zase nějak dlouho. Tak jo, já se potom ozvu. Tak už jsou na východě za garážama, ale dneska nejsou schopná ty kroky udělat, začíná mě pršet. Mám 9300 a to jsem obešla vlastně, jak jsou sluneční terasy, důle, jak je Penny, k Lidlu, k parku, prošla jsem park, prošla jsem, jak je sportovní hala, pak jsem, jak je sportovka škola, pak jsem to prošla z zimního stadionu, jak je to parkoviště, do Rossmanna, z Rossmannu, jak kdyby na Vinohradskou ulici, jak chodím vlastně k Messitu škole, jak chodím do práce, potom jsem se dostala za koníčka restaurace, teď jsem to smykla nahoru a ještě mě furt chybijou. A už se mě kazí počasí, tak to mě velice štve, že dneska je tak zatažené a jak škaredé. No nedá se nic dělat, dala jsem se na boj, tak musím bojovat, no. Dala jsem se na výzvu, ale dneska jsem zkoušela 3/4. A už mě chybí jenom takový kousíček, abych to dopla. Takže jsem ráda, ráno jsem vlezla na váhu a už jsem měla 71,3 a z centimetru už mám důle, myslím 6 nebo 7 centimetrů z břicha. Ale když člověk chodí takové dlouhé trasy, skoro 2 hodiny, tak to jde krásně. Já jsem teďka i tento týden nejím sladké, nejím žádné bramburky, nic, tak jsem řekla, že to zkusím tady tohle jak kdyby dodržet a uvidím. A jak skončí výzva, tak bych chtěla taky každý den aspoň těch 12-13 tisíc kroků dodržet a i víkendy, že jsem víkendy vůbec nechodila a neměla jsem žádné kalorie spálené, tak proto jsem asi tak rapidně přibrala. Tak.
vypla se mozek, na nic nepřemýšlím, tak jsou rada, ale dneska je tu blato, tak se tu špatně chodí. Já chodím ještě tam dozadu, protože tam udělali takovou novou cestičku a ono to vede až k cyklostezce, ale dneska je opravdu blato, tak dneska se tam ani vydávat nebudu. A ještě si pochodím tady čtvrt za barákem u nás a ještě bych to vzala ke škole. Aspoň bych měla těch 13 000, za to mám 7 bodů a dneska to moc přehánět nebudu. Tak, já už jsem doma. Mám nachozené 11 km a něco. 14,5 nebo 14 500 kroků. A už bych dneska chtěla tady tento vlog ukončit, protože bych vám chtěla udělat velikonoční vlog. Jestli se videjko bude líbit, zanechte mi odběr a budu se těšit u dalšího videjka. Ahoj!